Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry City Skylines. Jsme se opět krapet posunuli do budoucnosti, lehce jsem skočil. Trošku jsem zabral a můžete si všimnout, že tady naše ty dvě nové čtvrti, ta Robin Square a Oriental District, jo, to jsem se ani nevšiml, Oriental District, ok, se opravdu dost rozrostly a ono zatím stojí docela dost práce, protože se rozrostly i o takový detaily. No teď je to takovým mým hlavním zaměřením jsou tyhle dvě oblasti. Trošku jsem někde něco taky dodělal, na to se podíváme, ale tady prostě jsem si s tím začal hrát a trošku jsem si s tím vyhrál. Tak, protože, jak si můžete všimnout, tak máte tady takhle zalesněné cestičky, stromečky, všude je to zalesněný, tady teda ne, tady ale je takový obrovský park, jsem tady takhle udělal park kolem metra, protože tady proudí úplně šílený davy lidí, ale hrozný davy, tak jednak jsem tady udělal hambáče, že jo, aby si mohli naskočit, je to vedle školy, takže nebo univerzity dokonce, je to univerzita, na kterou teda chodí jenom 718 lidí, což je docela dost málo, no ale kousek tady ještě střední škola, tak ta je natřískaná lidma, no tady vidíte, to ještě ještě v roce, kolik je, rok 2050, ještě v roce 2050 jezdí ten Brouk, protože to je Brouk v podstatě, to nejde víc přiblížit, ale je to Brouk. Takový ten novější. No, takže tady takový celý park, tady těma cestama, co jsem tady vytvořil mezi jednotlivými těma blokama, tak chodí opravdu hodně lidí. A to je dost dobře. Ono to jednak celkem ulehčuje i naší dopravě. A ty lidi se můžou takhle dopravovat díky tomu i sami. Což je docela fajn. Hele, tady dá se tady něco postavit ještě. Tady se dá postavit nějaký. Postavíme třeba takhle nějaký obchůdek jenom 2x2. Nebo 2x4 tam. A to už zbourá stromečky 2x. Takhle 1x2. No, takže jo, tady jsem udělal takovýhle parčí klavičky, všechno. Můžu si tady posedět. Hej, usídliště. No, takže tady se to rozšířilo zase o další baráčky. Jo, tady taky. Tady akorát jsem si říkal, že je docela blbý teda, že tady lidi bydlej a je tady autokino. A je docela asi nepříjemný, jak to řve. Ale naštěstí se na to nehraje. Tady tak to je fajn. Tady úplně tady vzrostl, postavil se, vylepšil se takovýhle mrakodrap. A ten teda jako, tady bydlet v něm, to je luxus, to vám teda povím, proč to nejde víc přiblížit. Aha, protože to je konec hranice našeho města. No, tady bydlet, to je luxus, sice teda nevidíte úplně na město, to je blbý, ale vidíte tady všude okolo. Špatný ovšem je, když se tady bude chtít stavět nějaká přehrada a nepovede se to, jako se mi to nepovedlo předtím, tak hold, budou zaplavený. Ale zase dobrá zpráva je, že budou zaplavený tak jenom do nějakého pátého patra. Ti, co bydlejí vejš, jsou v klidu. Jo. Další věc, co jsem tady dodělal, je, že jsem zvýšil trošku tady síť těch nemocnic a klinik a všeho možného. Tady možná by se dala postavit ještě jedna taková nějaká klinika třeba. Ono je to paradoxně, já vím, že už jsem to zmiňoval předtím. Ono je to docela potřeba, že člověk si řekne, jo, tak prdnu tady do prostředka jednu nemocnici, že jo, a ono to zabere všechny. No jo, jenže oni jsou docela šťastní, hele, schválně, podíváme se sem. Hodíme sem takhle kliniku. A oni z toho budou úplně nadšený. A možná začnou upgradeovat, kolik mají. Ale zbývá jim takový ždíbíček dokonce. Tak schválně. Prdneme sem kliniku. A jsou z toho happy. Zrychlíme to. Budou upgradeovat. Stačí jim to. Nebo nebudou upgradeovat. Vypadá to, že ne. Možná to chce čas. Možná to chce čas. A. Posouvá se to.
posouvá se to? Že by? Možná, bychom mohli, jak jsme tady na tou s hasičima? Hasiči máme pokrytý, tady je velká stanice, tady jsem dal ještě malou takovou lokální a policie, no policie je hnedka tamhle, tak policie tady nepotřebujeme, tady je velká stanice, tady malá stanice. Školy základní tady jsou dvě, ale hele, to je stejně zajímavý, tak tady škola hnedka naproti a je prázdná, proč tam nikdo nechodí? To nepochopíte. Ale tady bychom mohli udělat ještě jednu školu základní. Třeba tady takhle. Zbouráme tu cestu. No to je jedno, postavíme vedle. Tady by měla být někde střední. Tady je střední, myslím, že jo. Je jasný. Takže tady postavíme základní školu, protože tady můžeme postavit ještě nějaký další. Tady jsou baráky, ne? Tohle jsou baráky všechno. Jo, jasný, tohle jsou všechno baráky. Takže tam můžeme postavit další základní školu. Hele, něco slyším. Něco se upgradeuje. Tihle ještě ne. Schválně, jestli jim to bude stačit. Protože oni potřebují ještě, ale ono to jde takhle, no tak to je paráda. A ty už moc nechtěli školu. Tihle jo, tyhle taky. Tady budu postupně dodělávat ještě baráčky. Teď jsem si trošku začal hrát s tím stavením, je to takový zajímavější, si myslím. Nebo respektive dají se s tím udělat rozmanitější věci. No a když nepomůže takhle, tohle, školy, služby a tyhle ty věci, tak vždycky pomůže, hele už upgradeu, vždycky pomůže náš starý dobrý 1x1, a už upgradeu, náš starý dobrý 1x1 park, který dáme třeba sem. A oni jsou přeparkovaný tady, víte, tady jsem to trošku přebyl parkama. Takže, ale už upgradeujou. Tyhle si taky za chvilku zupgradeujou, zrychlíme to. Co? Ne? Jo, už upgradeuje. No, výborně, už to jede. Akorát se z toho stalo takový prťavej baráček, no. No, to vůbec nevadí, aspoň tady nejsou takovýhle obrovský baráky a hlavně ty vylepšený rezidence, ty rezidence, které mají větší level, tak vám odvádějí víc na daních, takže to se taky hodí. Co jsem tady ještě postavil? Dajte 5 rozdílů. Postavil jsem tady další autobusový nádraží, protože tady si myslím, bylo opravdu potřeba. Pokud bylo opravdu někde potřeba ještě, tak je to tady. Jako ne, že by tady třeba bylo zbytečný úplně, tady se myslím, že taky hodí a jakmile rozšířím ty autobusové linky, protože těch tady zatím moc není. Tady v těchto dvou zónách, nebo respektive třech, protože když budeme brát tohle za jednu a tohle za dvě, tak jezdí pouze dvě linky. Pouze dvě linky tam jezdí. Což jako zase na druhou stranu není úplně málo. Nebo moc, protože jak se na to díváte, ale když se podíváte na tu bílou, tak to je takový běžný provoz, jenom ta devátá zastávka má trošku víc lidí, to je tohleto, to je jasný, to je z té střední školy, ale to prostě tak nějak myslím, že jsem tady to zkoumal a ty autobusy to pobírají postupně, takže není to žádný drasťák. A když se podíváme na tu druhou zastávku, to je tahle. Tak to je úplně v klidu. Máme tam totiž 12 autobusů. Ty to stíhají naprosto perfektně. A myslím si, že tady není co řešit. Takže to je super. Ono hlavně jde o to, proč je tady tak málo lidí na těch autobusových zastávkách. Protože všichni jezdí metrem, že? Tak vezmeme si tady tuhle Tyrkisovou. A nevím, jestli si to pamatujete, asi těžko si to můžete pamatovat, protože já bych si to taky nepamatoval, ale to hraju, že jo. tyhle linky měly nějakých asi 6 vlakových souprav. Najednou mají 10. Protože podívejte se, jak oni tady vždycky narůstají plný šílený kvanta lidí. Zrovna tady na téhle Tyrkisové je to tahle čtvrtá zastávka. A tady jsem opravdu potřeboval něco s tím udělat, protože
ono to roste a roste a nejenom už tady máte 200 a předtím tam bylo 500 lidí, že jo, třeba, nebo 600 lidí dokonce, ale už teďka je tam a přijel vlak, nabere to, ale najednou na pátý zastávce už je zase 150 lidí. Jo, za chvilku by měl přijet další vlak, no jasný, takže to zase nabere. Tak super. Teď se to hromadí na té páté zastávce. Pátá zastávka je totiž hnedka tady. Pátá zastávka je tady. Tady jsem udělal takový krásný nadchod. Ty nadchody, pokud stavíte svoje městečko, určitě využívejte. Určitě využívejte, aby lidi chodili přes ně, nebo podchody, nadchody, to už je jedno. Je lepší, když to využívají spíš než přechody, aby blokovali dopravu. A pokud uděláte něco takového, jak jsem udělal tady, tak ty lidi radši půjdou pěšky. Třeba bydlej, řekněme, že bydlej tady v té oblasti, že? Tak oni radši půjdou pěšky z toho vlakového nádraží, než aby jeli tím autobusem. Protože ten autobus je taky blbě udělaný a objíždí celou tuhle tu zónu a až tam se dostane. Takže pro ně je to rychlejší samozřejmě si dojít. Jo? Ale je tady ta možnost, můžu teda buď to jet autobusem, nebo si to dojít pěšky. A když si to dojdou takhle pěšky, tak tady nikoho neobtěžujou. Tady nikomu nevadějí, tady si můžou jít jak chtějí, kam chtějí, jak dlouho chtějí a je mi to šumák. Nic mi neblokujou a tak dále. Tady to samý. Kvanta lidí, tady jsou obrovský zastávky, pokud se nemýlím. Jak se tam dostaneme, dostaneme se tam zase tohle z toho. Jo, tady zase, to je ta čtvrtá zastávka. Moc lidí se tam nevejde, protože z té minulý to jede plný. Nebo pátá zastávka to je, pátá to bude. No, teď už to pobralo. Nebo ne, je to čtvrtá? Ne, tohle je pátá, jo. Počkej, proč si to počítal takhle, když byl... Aha, tak tohle je čtvrtá. Dobře, dobře. Tak jo, nevadí. Aha, takže to jsou naše změny tady v místní dopravě. Myslím, že vlaky stále fungují, tak jak jsem vám ukazoval změnu z minula. Možná zruším jednu věc. Když nad tím přemýšlím, že bych vypl... Oni totiž ty vlaky musí dodržovat jistou vzdálenost, nebo všechno. Jo, tady máte tohle, u tohle modu to je. Umožnit jakoby hromadění těch vozidel. No, tady v tomhle případě vlaků, kdy ta jakoby mezera, kterou požadujete, je 1370 metrů. Nezjistil jsem, nenašel jsem způsob, jak tuhle mezeru nějakým způsobem upravit. Jenom jsem zjistil, že se to dá vypnout. Nevím, jestli se to dá nějak upravit, protože jde o to, ono nejde ani tak o tu mezeru jako takovou, ale jde o to, že ten vlak, nebo jako jde o tu mezeru, no, ale jde o to, že ten vlak přijede na tu stanici, on naloží lidi a může jet. Jenže on nejede. Proč nejede? Protože čeká, až ta vzdálenost mezi ním a mezi tím dalším vlakem, který zrovna odjel, je těch 1370 metrů. A pak se rozjede. Jo. Pak zase dojede na zastávku, tam čeká, než zase pojede ten vlak, nabere lidi a zase čeká, než dosáhne těch 1370 metrů mezery. Takže to je takový, nevím, jestli úplně nejlepší. Začínají se mi tady opět hromadit lidi. Jak jsme na tom s frekvencí vlaků? Hele, další modrej. Ten je poměrně prázdný. Kolik je tady lidí na té zastávce? No, už tady jsou zase šílený kvanta, ono to sem strašně rychle naskáče. A nejhorší je, že tyhle lidi tady čekají aspoň měsíc, si myslím. Protože to pobere vždycky tyhle ty... No, to pobere tyhle. A tyhle co tady čekají. Ajajajaj. Jak jsme na tom s vlakama? 8 vlaků. Zastávka 179. Hele, když to urychlíme. Tam jde spíš o ten efekt, ten overtime efekt, že jo. Furt tam zbývá nějakých 150, 160, 200 lidí. Takže přidáme vlak. Přidáme vlak. Co zelená trasa? Tady nám stačí se koukat na počty obyvatel na jednotlivých zastávkách.
pokud to nebude přesahovat stovku, tak si myslím, že to je v pohodě. Nějak dramaticky stovku. Ta čtvrtá zastávka, tam se to hromadí, ale stíhá se to ještě sbírat. Vždycky nějakých těch 120, že jo? 120, 130, a bum, přijede vlak, který je prázdný. Super, tak takhle to necháme. Tady se to začíná pobírat lehce. No, ono se to plní, ale tady hnedka čeká další skoro prázdný vlak. No, takže to jsou takové změny. No a jednou z dalších velkých změn je to, že mi tady hoří. To není žádná změna, to je pravidelný. Hasiči, halo, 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 kde jste? Tady. Kde jsou tady hasiči vůbec? Vy tady mají velkou základnu. No tak to je v pohodě, ne? Ty bláho, tady nic není. Tady musím postavit nějakou lokální zbrojnici. Požární stanici. Tady to dáme takhle. Co? Jo. Bum, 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 bum. Všichni z toho budou happy, začnou upgradeovat. Že jo? No jasně, jim chybělo posledních pár. Tyjo, tohleto, tak to je masakr. Mrkejte na to. Ty lehátka. Satelit, stolky, ty kráso. Výtah, dokonce dveře, všechno tady je. To je luxusní. To se mi líbí. Zrychlíme to, podíváme se, jak bude upgradeovat všechno. Ne, nebude. No, je to slyšet, ale to můžou být všude, různě. No, cinká to všude, to je to pěkný. Tak, no a dále tady máme tohle z toho, zaoceánský parníky. Tady jsem si postavil přístav. Je to takový, je strašně vysoko, takže ten parník, nebo ta loď vždycky přijede a tady končí takhle, jo. Hodně by měla být teda tady asi. ale dobrý, jo. Tak nevadí. Musíme si to představit, že to tak hezky vypadá. No, ale vzhledem k tomu, že jsem to udělal takhle, jakoby, ono totiž to vydává strašně moc hluku, jo. Když se podíváme, no tak se podívejte na ten bordel, který to vydává. To je hrozný. Tak já jsem přemýšlel, kam to dát. Tady mi to přišlo jako nesmysl, tady, protože tady, co tady je k vidění, tady není nic k vidění, tady jsou prostě domky, tady je naše stará zóna, tohle jste prázdný, tak jo, tak můžete zase sbírat prtvoly. A ještě někde jsem to vyprazňoval. Ne, dobře. No a tady jsem přemýšlel, že to dám, jenže tady máme všechno strašně... Jediný připadalo v úvahu tady zhruba, ale to je takový debilní tady a tady nikdy už to nešlo, že udělat. Takže, no, tady navíc jsou odpady, to samý tady, jo. Tady teda taky, ale tady mi přišlo lepší to udělat v rámci toho, že tady máme doktorovu myslírnu a tady máme CN Skyscraper. Takže to jsem teda postavil díky tomu, to se mi odemklo za to, že jsem postavil ten přístav. Musím se podívat ještě na další věci, co potřebujeme. Začnu trošku stavět tyhle ty budovy některý. Všechny daně na maximálně 4%? What the fuck, když nebudu vydělávat. Jinak, jak si můžete všimnout, tak jsem vyřešil. Někdo se minule zmiňoval v komentářích, že prodělávám, tak už zase ne. Teď to jde zase trošku dolů, ty peníze, ale celkově zase vydělávám. Tak tom opravdu není, tady jako nevím, tady není problém vydělávat v tom City Skylines. Já vím, že jsem měl vždycky problém třeba v SimCity, úplně v tom starém SimCity, ne úplně v tom úplně starém, ale SimCity 2000. Tam jsem měl trošku občas problém vydělávat, ale tady není jako vůbec žádný problém vydělávat. Tady to opravdu spíš jako simulátor jako vzhledu toho města, než fungování toho města.
to fungování města, ono to funguje tak nějak samo. Jediný, co stavíte, je elektřina, která se staví v podstatě sama, voda, která se staví primitivně, odpadky, které prdnete někam, ono to sbírá samo, postavíte nemocnici, hasiče, policajty, postavíte nějaké školy, postavíte občas nějakou dopravu a tady máte dekorativní věci, tady jsou nějaké achievementy, a to je všechno. A jinak stavíte baráčky, obchůdky a tohle to. A když máte hodně zeleného, tak stavíte zelený. Když máte hodně modrý, tak stavíte modrý. Když máte hodně tohle, tak stavíte průmysl nebo kanceláře. Ta hra opravdu není nějak složitá. Možná trošku bohužel. Ale jako vypadá krásně, hraje se perfektně a dá se modovat. Tak není na co si stěžovat. No hlavně jsem to postavil tady z toho důvodu, že jsem tady mohl udělat takovou krásnou serpentínu. A to se mi líbí. No a navíc jsem tady pak se bojoval tady s tímhle nadchodem. Jak jsem vám říkal, tady jsem terraformoval hodinu snad tuhle tu oblast, abych ji dostal tak, aby tam šla postavit ta cesta. Nakonec je to úplně k ničemu, protože jsem tam viděl jenom dva lidi za celou dobu, co jsem to dělal, ty úpravy. Tak jsem viděl jenom dva lidi, že by tam prošli. Tak, přijeli nám turisti, 81 lidí, no nějaký turisti, asi možná někdo se vrátil třeba. No, vidíte to, jak je to úplně dole. To viděl by někde tady nahoře. Ach jo. Tak, teď se tady vyvalí. No a teď bylo samozřejmě důležitý, co s těma lidma, že jo, protože pár z nich si vezme tady auta, co měli zaparkovaný a odjedou, no ale někdo, že většinou jsou to turisti, tak pěšky jako nebudou chtít chodit, no. Takže jsem tady prodloužil autobusovou linku, tuhle tu bílou, která teda ovšem má jednu nevýhodu, že ta bílá jede takhle a pak objíždí celý město, což je naprosto nepraktický. Takhle, je to nepraktický z hlediska těch turistů. Když se na to podíváte z hlediska člověka, který si zajel na výlet a bydlí někde tady, jo, v tomhle baráku třeba, tak je to pro něj super. Nastoupí na autobus, jede tam a za nějakou půl hodinku je doma. No, ale co se týče turistů, který buď to chtějí jet třeba někam úplně jinam, chtějí jet třeba sem, tady do téhle oblasti, tak je to blbý, protože stráví hodinu tady někde v autobuse, který objíždí půl města. A potřebuji se dostat na vlak, který je tady. No takže jsem tady udělal extra speciální placenou, není zadarmo, je placená, autobusovou linku, tady červenou, která sbírá přesně tyhle ty pasažery, kteří přijedou touhle lodí. Kolik zase? 100 lidí jede, no to je krásný. Jo? Jsou tady, myslím, že 4 autobusy. Jo, 4 tady jsou, má to zastávku, tady to má taky zastávku, what the fuck, ne, nemá, no proto, to má bílá zastávku, pár zastávek to má, 4 zastávky, bohatě stačí, v podstatě 2 směrem tam, 2 směrem zpátky. Nebo respektive takhle, jedna tady a 2 někde tady takhle. Aby třeba lidi, kteří chtějí jít na nádraží, tak mohli tady, protože tohle je docela oblíbená zastávka. Jo, tady to lidi využívají, takže to se mi líbí. 100 lidí přijelo, no, takže to jsou takový změny, které tady probíhají. Tady to budu muset nějak ještě taky dostavit. Když mě strašně baví si teďka hrát s touhle zónou. Tady máme poptávku zase po nějakých obchodech, tak tady trošku něco postavíme. Já to teďka stavím takhle. Je to docela baví, protože vy si vyhrajete s tím tvarem. Ty budovy. Dá se to tady nějak propojit cestou? Nedá, co? Nevadí. Jo, vy si můžete vyhrát s tím tvarem té budovy, že to dáte přesně takhle. A hlavně to nesmíte dát vedle sebe hnedka, jo? Že bych dal takhle 2x3 modrá, 2x3 modrá. Ono by se to, nevím, jestli to ta hra vezme, ale mohlo by se to spojit, než se to, anebo musíte prostě počkat, než se to postaví, no. Tady nám zase hoří, to je hrozný. Všude nám hoří, tak se to staví hezky.
Tak, no, tady nám takhle vznikají krásné obchodní zóny, tady máme baráky, z tohohle jsou obrovský rezidence, z nějakého zaplivaného sídliště tady vznikla rezidence, tady to potřebuje ještě upgradeovat, co tam tomu chybí, ježišmankote, co tam tomu chybí? Možná policie tomu trošku chybí. Jak tomu může chybět policie? Podívejte na to, tady tíhle s tím chybí policie. A tady je stanice obrovská. Jak jim to může chybět? Možná odpadky. Ale tady je recyklační centrum pro boha. Nový spalovny jsem musel postavit. Tady jsem musel postavit spalovnu. Nestíhali spalovat lidi. No. Ale měl jsem 42 tisíc lidí a najednou mám zase jenom 40 400, tak já nevím, tak možná spálili víc lidí, než měli. Možná spálili víc lidí, ach jo. Mohli bychom tady postavit třeba nějaký parking někde, že? Mě štve jenom, že se nedá otáčet některé ty věci. Že když to teďka postavím, tak to bude směřovat takhle. Já chci, aby to směřovalo takhle. Stačí chtít a máte to? Tak já nevím, jak to funguje. Ach jo. Stačí chtít a bude vám přáno. Tak, no. A teď už jenom zbývá se rozhodnout. Co dál? To hlavně. Ale zbývá se rozhodnout, kam se dál rozšířit, protože stále máme možnost zakoupení nějakého políčka. Já jsem teďka přemýšlel, že bychom mohli do budoucna udělat teda nějakou průmyslovou oblast. Sice jsem to ze začátku nechtěl, sice jsem to odmítal, bránil jsem se tomu, mělo to být ekologické město, mělo to být čisté město, bez průmyslu, no máme tady dřevařské a zemědělství, tak to se nepočítá, že jo. Když se podíváte na znečištění, tak je 0,0 nic, tady jsou spalovny, tady jsou čistírny a to je všechno, tady teda další spalovna. To je všechno, takže jsme naprosto čistí. To je super, ne? Teď otázka, jestli teda opravdu jít na to, na ten průmysl. Protože máme tady, když se podíváme na suroviny, tak tady toho veskrze moc není. Je tady jediný, co jsem si říkal, tak je koupit tuhle zónu a ropnej průmysl tady. Ropnej průmysl. Úplně to nejvíc, co nejvíc tady rozjet, těžce. Tady dokonce máme vlakový spojení, tak můžeme postavit nádraží vlakový. Tady by to bylo krásný. No a nebo opět, co můžeme udělat, je vykašlat se na tohle znečišťování, zalesnit to celý a postavit tam prostě obrovský dřevařský průmysl. Jo, ale já nevím. Tam je problém v tom, že prostě mrkejte na to. Lidi nejsou. Nedostatek pracovníků. Pracuje jeden člověk. Jeden člověk, jedinej chudák. V celém tomhle baráku. Místo 16 nevzdělaných. Já nevím, co mám dělat s těma. Jak nevzdělat obyvatele? Když se dá se podívat někde na vzdělání? Jakože já bych si chtěl podívat na to, kde jsou 8% nevzdělaných. No to je strašně málo, že? Já bych si chtěl podívat na to, kde se soustředí nevzdělaní. No vypadá to, že tady aspoň teda středoškolsky nevzdělaní, většina, který. Univerzitně to už je něco jiného. Leda, že bychom odemkli celý tohle, bychom museli počkat. Odemkli bychom i tady tuhle tu zónu. A udělali bychom z toho separátní ostrov plný nevzdělaných lidí. Udělali bychom, tady by prostě byl ten dřevařský průmysl a tady by se bydlelo. Já jsem teda tohle plánoval spíš jako vězeňskou kolonii,
tady takhle vězení postavit, no, ale budíš. Vězeňskou kolonii můžeme postavit někde, tady můžeme udělat ostrov uprostřed. Jo, tady udělám, tady, to já jsem plánoval vlastně minule, co někde tady, tady nějaký ostrov jsem tady plánoval, uděláme ostrov, povede tam sjezd takhle z nějaký tý dálnice a bude tam vězení. Něco takového bychom mohli vytvořit. No, ale taky zapřemýšlejte nad tím, jestli byste teda rádi viděli nějaký průmysl, protože já pak nevím teda co s těma lidma, s těma nevzdělanýma. Jak to udělat, abychom byli nevzdělaní, aspoň v tam třeba v tamtý zóně, kdybychom to tak udělali. No, ale to by pak záleželo na tom, že bychom museli počkat ještě do těch 50 tisíc obyvatel, protože můžu koupit jenom jednu oblast a ta druhá ještě musí počkat. Takže tak. No, zatím je tady dost místa na rozšiřování, takže budeme stavět. Budu stavět zatím, co to dá, a uvidíme, kam se rozšíříme. No, tak já vám zatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle nějaký extra dlouhý video, kdy jsem se moc rozkecal. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.